Stanice metra Dejvická byla uvedena do provozu v roce 1978 a patří k nejvytíženějším. Od 80. let nedošlo k výrazné úpravě jejího vzhledu, o čem svědčí zašlé a opadávající obklady stropů a stěn. Se současnou situací nejsou spokojeni hlavně cestující. No tak je to zastaralost. 30 let. Co chcete? Komunistická výroba. No tak já tady chodím každý den a jako mohlo by to být lepší, no. Teď to vypadá hrozně, že jo, když je to tak rozebraný jako. Nejhorší bylo, že jsem zatýkal. Dopravní podnik se rozhodl pro celkovou rekonstrukci, která by výrazně změnila vzhled stanice i přilehlých prostor. Budou vyměněny kovové konstrukce, podhledy, schody, prosklené části a například i osvětlení. Modernizací projdou i vstupní objekty v ulici Evropská. V rámci rekonstrukce budou vyměněny obklady, skla i schody. Jenže vedení Prahy 6 se nelíbí, že některé východy budou zcela uzavřené, a to během zkouškového období, kdy zde běžně prochází velký počet studentů. Proto jsme dali výtku firmě Eltodo, že bychom chtěli, aby východ k vysokým školám byl uzavřen až po 1.7.2018. Pražané budou muset počítat i s dočasným omezením dopravy. V plánu je i několik výluk. Ta první odstartuje už příští pátek o Velikonocích. Plánujeme dvě víkendové výluky, kdy budou stanicí metra vlaky pouze projíždět. Práce by měly být dokončeny v listopadu tohoto roku a celková rekonstrukce vyjde na 109 milionů korun. David Vilček, Televize Praha.